morčátko a má takhle lisinku, má bílej zadeček a mám ještě jednou morčátko. A teda jsou to oba kluci a mají se strašně rádi, takže musí být spolu v kleci. Jak jste mohli před chvilkou vidět, do černého, tak ten je strašně hodnej, zatímco tady ten strašně zlavý nechodí nikam. A je taky hezký. Potom máme teda ještě králíka, akorát, že ten se prostě nechce vzít do ruky, takže ho nemůžu vzít. Je teda v kleci. Má tady domeček a má mističku. Tak a tady nechce se vzít do ruky, takže vám ho nemůžu ukázat takhle. Ale ještě mám psa, tak vám ho ukázat. Je to teda pudlik, je to hnědý pudlik a už jsou mu 3 roky. Vypadá strašně tmavý na tom videu. Úplně ňuňu.